moje jméno je Adam Kristin, pocházím tady z Ostravy, ze Staré Bělé a do vaší soutěže Boost My PC jsem se přihlásil z důvodu, který velice brzo uvidíte. Takže pojďme se na něho podívat. Tak, jdeme dovnitř. No, určitě vzpomínáte na ta léta, kdy byl ještě počítač na práci. Tak tohle bych pojmenoval jako přesný příklad. No, asi bych to řekl tak, že to je takový muzejní kousek, který bych potřeboval trochu vylepšit. Tak si myslím, že bychom se na něm měli podívat zblízka. Takže teď vidíte ten můj muzejní kousek, jak už jsem říkal. A nyní vám trochu představím jeho vnitřnosti. Takže nejdříve se podíváme na základní desku, která je zde. Celé, vidíte. Je od Asus, což by vás mohlo zajímat, ale je už velice stará, takže v dnešní době prakticky nepoužitelná. Dále přejdeme k super starému procesorku. Je to AMD Antalon 1400 MHz na maximální výkon. Dále přejdeme třeba tady, mám RAM. RAM je 1 GB, což je úplná katastrofa. Takže dál máme tady grafiku, která je už v dnešní době skoro úplně nepoužitelná, neidentifikovatelná. Dále tady máme, a to musím na to opravdu vypíchnout, upozornit, nejnovější díl v počítači. Je to USB 2, to je nejnovější díl, co tu mám. No a jak jste teď slyšeli, tak asi jste poznali, že to není žádný zázrak, tak vás tímto prosím, jestli byste mi to tu trochu nepřišli naboostovat, já už jsem samozřejmě připravený. Takže jak ses o soutěži dozvěděl? Já jsem se o této vaší soutěži dozvěděl přes mého kamaráda, který se ve hrách celkem dost zajímá, jako vyzná se ve hrách, občas se určitě dívá i na váš herní pořad, tak to určitě zjistil a zdálo se mi to jako celkem dobrý nápad, jak bych mohl přijít k lepší PC sestavě. A proč ses do soutěže přihlásil? Ano, to je ta nejdůležitější otázka. Do soutěže jsem se přihlásil z důvodu v podstatě samozřejmě této PC sestavy, která souvisí s mými rodiči, kteří k hrám nemají, abych to tak řekl, vůbec kladený vztah a žádnou novou PC sestavu by mi ani nikdy nedopřáli, nekoupili, nesehnali a abych to řekl tak, nechci zůstat zakreslý pouze u her z této doby, tohoto stylu, protože je to, když si to tak už řekneme, opravdu dost staré. Chtěl bych si někdy zkusit zahrát mnohem lepší hry. Samozřejmě zkoušel jsem už párkrát hrát Battlefield 3, Mafii 2 a tak podobně, ale určitě bych si je chtěl zahrát víc, protože tyto hry jsem zkoušel třeba jenom u kamarádů, kteří měli dobré PC sestavy a hry se jim rozjeli, ale tady myslím není co dodat. Opravdu bych si tyto hry chtěl někdy pořádně zahrát. To je asi vše, tak taková je moje situace.